kapitola sčítání 8 plus, očítání 12 minus, strana 8, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. První sloupeček, tak to jsou obyčejné příklady, ten vypočítáte sami. Druhý sloupeček, no, mohli bychom si pomoci číselnou osou, ale já to tentokrát zkusím bez pomoci číselné osy za pomoci nějakého příkladu. Tak jdem na to. Od kterého čísla musím odečíst sedmičku, abych dostal výsledek 12? Tak já to zkusím v obráceně. Ke 12 přidám 7, dostanu 19 a teď to tam zkusím dosadit. 19 minus 7 rovná se 12. Správně. Odčítání pomohlo sčítání. Ke kterému číslu musím přidat čtyřku, abych dostal dvanáctku? Tak já to zkusím obráceně. Dvanáct minus čtyři rovná se osm. Dosadím osm plus čtyři rovná se dvanáct. Výborně. Zkuste to v těch dalších dvou příkladech. Třetí sloupeček. Osm. A které číslo přidám, abych dostal patnáct? Pak já to zkusím takovým rozkladem. 8 do 10 ještě potřebuji 2 a do těch 15 ještě dalších 5. Tohle to dám dohromady. Plus 2 plus 5 rovná se plus 7. 8 plus 7 rovná se 15. Ano, to je správně. Výborně, rozklad zase pomohl. 12 minus které číslo rovná se 5. Takže zase s rozkladem. Tentokrát Mínus 2 potřebuju k deseti, další minus 5. Potřebuju k pěti. Teď to odečtu na jednou, 7. Ano, 12 minus 7 rovná se 5. Tak další dva budou podobné. No a tady čtvrtý sloupeček, tak ten bude taky podobný. Jenom nesmíte udělat na začátku toho dlouhého příkladu chybu.